Obec Kamenný Přívoz není žádná vesnička na dlani. Roztáhla se doširoka po obou březích Sázavy. Takže s připojenými obcemi Kamenný Újezdec, Žampach a Hostěradice s osadou Rakousy tady žije asi kolem 1300 stálých obyvatel. Je tady jedna z největších chatových zástaveb v republice. Na obou březích Sázavy je kolem 1500 chat. A asi zatím nikdo nespočítal, kolik lidí se tady sejde v letním období. A převážně tomu letnímu období a dění, o kterém básník říká léto budiš pochváleno, a novináři o něm tvrdí, že nastala okurková sezóna, protože se nic neděje a všichni odpočívají, je věnována naše videokronika. Mateřská škola v Kamenném Přívozu. Je 30. června 7 hodin ráno a pro děti, kteří ji navštěvují, bude tento den svým způsobem výjimečný. Zatím tomu ale nic nenasvědčuje, vše probíhá podle zaběhnutého pořádku. Děti jsou nejraději na zahradě. Dnes jsou tady ale naposled, protože od zítřka změní zahrada svého majitele. A nejenom zahrada, ale i tělocvična, která dlouhá léta sloužila dětem i dospělým. Poslední termín předání je právě 30. června. Odpověď na otázku, proč mateřská škola přišla o zahrádku a základní škola a obec přišly o tělocvičnu, je poměrně jednoduchá. Za dlouhodobé jednání s řádu desetiletí se nepodařilo vytvořit takovou smlouvu mezi majiteli a obcí, aby došlo k odkoupení. Za naší školou můžu slíbit, že se všichni zaměstnanci vynasnaží, aby program pro děti byl stále kvalitní, aby se děti i dospělí chodili rádi. Sportovní vybavení z tělocvičny se zatím uskladňuje v nepoužívaných prostorách restaurace U horu. Je reálné, že po adaptaci by mohly tyto prostory nahradit tělocvičnu. Výhodou tohoto řešení by bylo umístění tělocvičny v blízkosti školy a možnost využití i pro jiné účely. Všechno nejlepší, hodně zdraví. Já ti přeju to samý. Dobrý. Seká trávu, jako by mu bylo 20, ale kalendář se nedá ošedit. Ivan Ursta, letošní jubilant, před několika týdny oslavil své 85. narozeniny. Svoji profesi elektrikáře nezapře ani dnes. Takhle si dokázal zmechanizovat okopávání brambor. Mimochodem, to je jeho bratr Jirka, jen o pár roků mladší. Ivan Ursta je místní rodák, který zůstal stále věrný svému rodišti. Desítky let tady působil ve sboru dobrovolných hasičů. Za svou obětavou práci ve sboru získal řadu ocenění a vyznamenání. Na zdravíčko. Tak, ať mu slouží.
Kouká, jako by mu ulítly včely. Tohle přísloví neplatí určitě pro včelaře, protože ten nikdy nekouká, ale jedná. Včely vlastně neulítnou, ale vyrojí se při rojení a vytvoří roj. Včelař roj opatrně sejme a usadí do takzvaného rojáku. Rojení není nic neobvyklého, jedná se o přirozený způsob rozmnožování včelstev, při kterém se původní včelstvo rozdělí na dvě části a včely z nového roje teď hledají místo, nějakou dutinu, kde by se usídlili. V rojáku jsou jenom do té doby, než se uklidní, potom je včelař přenese do nového úlu. Postřik vodou včely uklidňuje a kouř chrání včelaře před jejich žihadly. A to je vlastně všechno, co se týká rojení. Zbývá nám jenom představit včelaře, kterému neulítly včely. Jmenuje se Karel Splavec, má 7 úlů a včely chová už více jak čtvrt století. Letošní dešťové srážky byly většinou přívalové bouřky, které se sice rychle přehnaly, ale o to byly vydatnější. Následky, které tyto deště způsobily, jsme natočili v chatové osadě v Rakousí. To jste taky viděli? Ne, my se tam ještě chceme podívat. No, to se dí kouknout, to, jak to vzalo ty šutry do hlubky ke kýtině. Jo, jo, tak to se tam budeme podívat ještě. Takže ještě kousek popojdeme. Pod Kristníkem tam. No. Nacházíme se právě v chatové osadě Rychlá řeka, která je na břehu Sázavy pod posázavskou stezkou pod obcí Rakousy Hostěradice. Tady, jak vidíte, je rokle, kudy protéká voda z polí a v současné době, v posledních letech, tedy dochází k přívalovým dešťům, které se odvádí touto roklí a ničí zdejší vlastně původní stav, který tady byl. Toto je ústí štoly Barbora, které před mnoha lety již bylo zasypáno chataři odpady a voda a zem a kameny učinili zase tomu další přítrž, protože tady toto ústí úplně uzavřeli. V současné době provádí obec některá opatření proti záplavám. Jedná se zemědělcem, který obhospodařuje ta pole nahoře a zároveň provádí nějaká opatření, aby voda netekla takovým proudem jenom do jedné rokle, ale mezemi a různými příkopy byla odváděna ještě do dalších roklí a rozplynula se přirozeně do řeky Sázavy, aby nedocházelo k erozi půdy. Obec to stojí samozřejmě nemalé peníze, takže budeme se snažit působit i na zemědělce a další majitele polí, aby učinili také nějaká opatření a změnil se způsob hospodaření na těchto polích a nedocházelo k ničení takových krásných míst, jako tady třeba Rychlá řeka u Sázavy. Hluboký les rozbrázděný skalnatými roklemi starých lomů, to jsou hornopožárské lesy s řadou přírodních zajímavostí. Jednu z nich, dosud málo známou, navštívili členové Hornicko-archeologického spolku Jámy. Tak teď se nacházíme v jednom z mnoha zaniklých lomů hornopožárského polesí. Tento lom má dvě zvláštnosti. Za prvý, zde byl těžen velmi kvalitní kámen a ten kámen se používal na stavbu pomníku, na žulový podstavce. Jedním takovým zajímavým pomníkem je pomník Františka Palackého na Palackého náměstí v Praze a tím druhým je pomník svatého Václava na Václavském náměstí. Dnes po vydobití těch nejkvalitnějších partií je lom opuštěn
a o zbytek se už postarala příroda. Mimochodem, ta trhlina vedoucí do nitra skály je určena jen pro ty štíhlejší a také pro pavouky. Pavoučí zárodky v kokonech jsou tady v bezpečí. To, co je tady úplně raritní v rámci republiky, je to, že tady máme jeskyni. Není to jeskyně přírodní, ale takzvaná konsekvenční jeskyně rostlinová. Konsekvenční tedy vzniká za pomoci lidské činnosti. Jak k tomu došlo? V těžbě těchto žulových velkých kvádrů se používal méně účinný střelný prach, aby nedošlo k narušení té struktury toho kamene. A zřejmě při odstřelu, kdy se prováděl střelnový odstřel celé té stěny, nedošlo k úplnému sesutí této stěny a tím pádem vlastně vznikla zde prostora dlouhá 25 metrů a místy až 5 metrů vysoká. Tím pádem nám vznikly tyto úžasné prostory, za které jsme velmi vděční. Okurková sezóna v Posázaví se vyznačuje hlavně tím, že ty okurky, nakládačky, si nedají pokoj, rychle rostou a dozrávají do správné míry a někdy i přerostou. Letos se jich urodilo požehnaně. Ty větší, rychlokvašené a rychlokvašky jste mohli ochutnat na tradiční okurkové poutě v Netvořicích, kde ta letní okurková sezóna v Posázaví vrcholí. Na pouť do Netvořic se sjíždějí lidé ze širokého okolí. Nejvíc si to tady užívají děti. Ale jenom tady v Netvořicích se můžete jako mávnutím kouzelného proutku podívat do dávno zašlých časů. A to je pro dnešek odtud z Posázaví z té letní okurkové sezóny, kdy se dohromady neděje nic, všechno.